Ahoj, my vás zdravíme, tohle je pořád Jede hračky, já jsem Denisa, tohle je Nelinka. Ahoj. A vzhledem k tomu, že už zítra vlastně bude všude chodit čert, Mikuláš, anděl a já osobně jsem si strašně přála být jednou tím čertem, tak my si vlastně dneska s Nelinkou vyzkoušíme, jak se takový čert vlastně dělá. A toho čerta vlastně udělá Nelinka ze mě. Co k tomu budete potřebovat? Tak, Nelinka přinesla rohy, který už má vyzkoušený, ty vyzkoušela vloni, viď? Tak, já jsem koupila někde v ptákovinách takovýhle barvy na obličej. K tomu mi prodali takovouhle houbičku, kterou se to nanáší naprosto jednoduše. Namočíte si houbičku do vody, pak do barvy a už aplikujete na obličej. Potom máme tupírovací hřeben a máme lak. Tak a ještě je potřeba, abyste měli nějaký černý tričko s dlouhým rukávem, abyste si nemuseli maskovat celý ruce a tak. A ještě nějakou kožešinovou vestu. A čert bude komplet. Tak jdeme na to! Tak, hnědou vrstvu máme a pustíme se teď do černé vrstvy. Obličej máme namaskovaný a teď se vrhneme na vlasy. Ty budeme tupírovat a pak je celý slakujeme, aby to drželo. Kuk. Teď mě tak napadlo, že pokud nechcete tupírovat vlasy, tak můžete si vzít kulmu a udělat si na těch vlasech takový ty malý vlny a myslím, že na čerta to bude taky ideální, ale my jsme chtěli mít takový ten efekt těch zacuchaných vlasů, takže my jsme zvolili takhle tupírování, veď Nelinko? Mm-hmm. Tak, teď to nalakujeme pěkně. Tak teď už to v životě nerozčešu. Tak vlasy máme připravené, já myslím, že už to v životě nerozčešu, veď Nelinko. A teď si dáme rohy do vlasů. Nelinka si to už připravila, takže tam vlastně dala takový sponečky a na těch to bude držet, tak to pojďme zkusit. A nejdřív to je takhle. Tak. Ale jsi fakt krásný čert, já tak krásný čert nebyl. Okay. Tak takovýhle kompliment jsem ještě nikdy nedostala, že jsem krásný čert. Geniální.
Teď máme už i čertí rohy a zbývá už jenom kožešinová vesta a vlastně můžeme vyrazit do ulic. Tak, já doufám, že se vám náš čert líbí, že jste se inspirovali naším videem a zítra budete naprosto perfektní čerti. Sledujte Jede hračky, tohle je Denisa a tohle je Nelinka. Ahoj! Ahoj!